Lovo Cockpit. Dovolte, abych se představil. Doktor John Watson. Pravděpodobně vám moje jméno něco připomíná. No ovšem, nemýlíte se. Geniální detektiv Sherlock Holmes mě poctil svým přátelstvím. Byl jsem často svědkem složitých případů, které tak brilantně řešil, a vedl jsem si o nich podrobné zápisky. Když jsem jeho nejlepší příběhy zveřejnil, stal se Holmes nejslavnějším soukromým detektivem široko daleko. Příběh o Cornwallském děsu byl jedním z nejsložitějších. Vše začalo na jaře roku 1897. V březnu Holmes onemocněl. Měl sice železnou fyzickou konstituci, ale ustavičně přepínal síly. A tak mě to stálo hodně přemlouvání, než jsem ho přesvědčil, aby si dopřál změnu prostředí i vzduchu a odjel na zdravotní dovolenou. V půlce jara jsme se vydali na dlouhou cestu až na jihozápad Anglie. Pronajali jsme si malý bílý dům na vzdálené výběžku Cornwallského poloostrova. Neměl jsem odjíždět z Londýna, Watsone. Ještě se nestalo, aby Sherlock Holmes odmítl tak zajímavé případy. Holmesi, hrozilo vám celkové zhroucení. Teď ovšem citujete názor doktora Agra. Kolega Agra je jedním z nejvyhlášenějších lékařů v Londýně a já jeho názor na váš zdravotní stav naprosto sdílím. No jistě. Solidarita mezi lékaři je pověstná. Doktor Agra vás také nabádal, ať poněkud omezíte své občasné prohřešky. Jedna dýmka mi snad nic neudělá. A co ty dva doutníky ve vlaku? A kolik bylo cigaret cestou sem? Ale proboha, příteli, ještě mi budete zakazovat moje nevinné vášně. Pak se zhroutím doopravdy. Jestli zůstanete jen u občasného kouření, zamouřím oko. Ale skutečně nerad bych u vás ještě spatřil to kožené pouzdro s injekční stříkačkou. Vždyť víte, že používám jenom slabý roztok. Kdybyste tušil, jak morfium podněcuje představivost a tříbí mysl. Pomáhá mi to při pátrání. Užívejte si dovolené. Žádné pátrání, žádné případy, žádný zločin. Zločin si nikdy dovolenou nebere, Watsone. Už jsem si zvykl, že kamkoliv přijedu, tam potřebují mé detektivní schopnosti. Tak rychle jsem to ale nečekal. Ještě to přivolávejte. Dále. Omlouvám se, že vás ruším, pánové. Kdo z vás je, prosím, pan Sherlock Holmes? Já jsem Sherlock Holmes. A to je můj přítel. Doktor Watson, samozřejmě. Nesmírně mě těší, pánové. Mé jméno je Roundhay. Jsem zdejší vikář. A přejete si? Já opravdu nebudu zdržovat. Odpusťte mi mou troufalost, ale toužil jsem vás osobně poznat. Já jsem přečetl všechny vaše příběhy, pane Holmesi. Opravdu? To bych u duchovní osoby ani nečekal. No, to víte, tady na ospalém venkově je každé rozptýlení vítáno. Taková dobrodružství jako vy tady neprožíváme. Posaďte se, pane vikáři. Děkuji, děkuji, ale opravdu jenom na chvíli. Tak říkáte, žádné dobrodružství. Ale řekl bych, že si jednoho dopřáváte. Já? Dobrodružství vědy. Věnujete se archeologii, že? Ano, ano, ano. Ale odkud to víte? To je jednoduché. Co myslíte vy? Watsone? Pan Holmes tak nepochybně usuzuje ze stop hlíny,
které máte na kolenou a na špičkách bod. Aha. Pravděpodobně jste klečel a něco kutil v zemi. No. I když to by taky mohlo naznačovat, že se věnujete zahradničení. Ale vocné, zahradník? Zaprvé je známo, že ve zdejším kraji jsou vzácná archeologická naleziště ještě z prehistorické doby. A za druhé, ta se nalézají na velkých vřesovištích. Kolem jednoho jsme jeli. Vzpomínáte si, doktore? Ano, vzpomínám. Pak jste si nemohl nevšimnout, že hlína na vřesovištích má typickou pískovou barvu. Přesně takovou, jaká znečistila váš oděv a obuv, pane vikáře. Skvělé, pane Holmesi. Ano, vaše obdivuhodná dedukční metoda. Vy se také věnujete archeologii. No tak až dosud jsem tuto vědu zanedbával, ale doufám, že to teď napravím. Mohl bych se stát vaším průvodcem. To víte, za ta léta znám okolí dokonale. Poradil bych vám ta nejlepší místa. Co tomu říká můj osobní lékař? Vocné? Proti pobytu na čerstvém vzduchu a proti přiměřenému pohybu nemůže nic namítat. Pánové, zvu vás zítra k sobě na faru. Probereme všechno. Při šálku čaje. A nebudeme rušit? Ale kde vám? Já jsem starý mládenec. Občas mi dělá společnost můj podnájemník, pan Mortimer Tregennis. No, když dovolíte, pozvu ho také. Takže ve čtyři platí? Platí. Tady z útesů máme Mamský záliv jako na dlani. Nádherné místo, víte, Holmesi? Nádherné? Ve skutečnosti je tohle pobřeží smrtelná past všech lodí, které tu hledají útočiště. Každopádně zdejší mořský vzduch bude pro vás tou nejlepší medicínou. Podle pana vikáře se tu dají nalézt pazourkové hroty. Ten toho napovídal, že mi šla hlava kolem. Žije sám a doma nemá s kým promluvit. Za to jeho podnájemník toho zrovna moc nenamluví. Mortimer Tregennis. Všiml jste si jeho držení těla? Chodí tak schrbeně, že to až působí dojmem tělesné vady. No, v Cornwallu jsou lidé prý většinou uzavření a zdrženliví. Alespoň tak praví Encyklopedia Britannica. Třeba takoví byli i staří Keltové, kteří tu vstyčili tyhle velké kameny. Nikdo neví proč. Holmesi? Ano. Někdo nás pozoruje. Vpravo, tam za tím nejvyšším kamenem. Ne? Dobrý večer, pane. Potřebujete něco? Haló, pane? No, je pryč. Skoro před námi utíká. Hle, jako bych tu tvář už někde viděl. Mocné, vy se stále lepšíte. Říká vám něco jméno Leon Sterndale? Leon Sterndale? Ano. No ano, ano, to o něm mluvil pan vikář dnes večer. Výborně. Ten slavný lovec lvů. No to z něj udělali noviny. V Cornwallu prý tráví o samotě čas mezi svými výpravami. No, opravdu se do zdejšího kraje hodí. Taky bude nejspíš zdrženlivý a uzavřený. Nicméně rád bych se s ním seznámil. Ve svém domě má prý úžasné sbírky z Afriky. Zvedá se vítr. Raději pojďme, Holmesi. Vyšli jsme si jenom tak nalehko. Měl jste pravdu, Watsone. Je to krásné místo. Ale všechny ty tajemné kameny okolo, národy, které přišly a zmizely, lodě, které se potopily, jako by tu všude číhala smrt. Dobré ráno, Holmesi. Dobré jutro. Čaj? Oh, děkuji. Co pak to čtete?
Příručku kornského jazyka. Fenomenální knihu z pera Henryho Jernera, knihovníka Britského muzea. Netušil jsem, že se zajímáte o zdejší starobylý jazyk. Nejen to ovocné. Hodlám tu rozpracovat svoji teorii, že kornština je příbuzná chaldejštině. Předpokládám totiž... Pane Holmsi, strašlivá tragédie. Hrůza. Pane Tregenisi, pane Vicari, co vás tak rozrušilo? Pane Holmsi, stalo se něco strašlivého. Ale co se stalo? Nechcete se posadit, pánové? Děkuji. Pane Holmsi, dnes v noci došlo k tragické události v domě rodiny pana Tregenise. Když jsem ráno... Pane Vicari, neměl by raději pokračovat pan Tregenis? Jistě, jak si přejete. No... Pane Tregenisi, co nám povíte? Pánové, nevím, odkud začít. Včera večer jsem navštívil své sourozence. Povečeřili jsme a jako obvykle jsme si dali partičku karet. Pak jsem se zvedl a odešel domů a... No povíte mi už konečně, co se stalo? Dnes časně ráno jsem se šel projít. Chvíli na to mě dohonil kočár doktora Richardse. Doktor naléhal, abych jel s ním, protože pro něho poslali z našeho domu v nějaké naléhavé záležitosti. Když jsme vstoupili v domě do jídelny, naskytl se nám... strašný pohled. Bratři George a Owen v noci zešíleli. Zešíleli? Seděli u stolu, nic nevnímali a jako bez rozumu se smáli, blábolili a vykřikovali nesmysly. A moje sestra Brenda... Owene, Georgi... Pro boha, co je jim, doktore? Nikdy jsem nic podobně strašného neviděl. Ta grimasa ve tváři. Jako by se něčeho vyděsili a hrůza jim zatemnila mysl. Brendo, vzpamatuj se. Doktore, podívejte se na ní. Udělejte něco, doktore, zachraňte ji. Je mi líto. Vaše sestra je mrtvá. Ne. Brendo. Sestřičko. Bože, to je hrůz. Motá se mi hlava. Co je vám, doktore? Chyťte se mě. Posadím vás tady do křesla. Děkuji. Už je to lepší. Bylo to ďábelské, pane Holmesi. Tušíte vy nebo doktor, co se tam vlastně stalo? Nevnikl večer do domu někdo cizí? Určitě ne. Nic se nestratilo. Všechno bylo na svém místě. Ano, ano, všechno. Jaká hrůza to vyděsila jednu ženu k smrti a dva statné muže... připravila o rozum. Máte nějaké vysvětlení? Je to dílo samotného ďábla. Pane Tregenisi. Který smrtelník by něco takového dokázal? Nadpřirozené síly bych z toho zatím vyloučil. Musíme nejdřív vyčerpat všechny možnosti přirozeného vysvětlení. Pane Holmesi, vidím v tom ruku prozřetelnosti, že právě u nás pobýváte. Pane Tregenisi, jak daleko je ten váš dům? Asi míli směrem do vnitrozemí. Nebudeme se zdržovat. Jedeme tam. Zbytek mi řeknete po cestě. Pane vikáři, vejdeme se všichni do té vaší bričky? Jsem vám k službám, pane Holmesi. V celé Anglii není druhý člověk, kterého bychom teď potřebovali právě jako vás. Chápu vaše rozrušení, pane Tregenisi, ale než začnu vyšetřování, musím vám položit několik otázek. Ptejte se, nač chcete, pane Holmesi.
Tuším, že ve vaší rodině vládl nějaký nesoulad. Proč byste jinak bydlel v podnájmu u pana vikáře, když vaši sourozenci žili spolu? Je to tak? Ano, ale celý ten konflikt patří minulosti. Naše rodina kdysi vlastnila cínové doly v Redrůsu. No, skutečně? Své podíly jsme se rozhodli prodat velké důlní společnosti. A nepohodli jste se kvůli rozdělení podílu, že? Nepopírám, že to vyvolalo hádky. Proto jsem z domu odešel. Ale už dávno jsme si odpustili a zapomněli. A proč jste se vlastně nevrátil, když jste se udobřili? Zvykl jsem si žít sám. Vyhovuje mi to. A jak to bylo včera večer? Byla to běžná návštěva. Po večeři nejstarší bratr Owen navrhl, abychom si zahráli whist. A kolik bylo hodin? Tak kolem 9. A ve 10:45 jsem se zvedl k odchodu. Nedošlo mezi vámi k nějakým neschodám? Třeba kvůli kartám? No, opravdu ne. Když jsem odcházel, seděli všichni v jídelně a měli veselou náladu. Byl ještě někdo tu noc, kromě vašich sourozenců, v domě? Ano, hospodyně paní Porterová. A doprovázela vás při odchodu? Ne, v té době už spala. Sám jsem zabouchl dveře. Máte pěkný dům, pane Tregenisi. Trochu samota, ale zase je tu klid. Nevím, jestli se sem potom všem ještě někdy vrátím. Pozvete nás do té jídelny. Správně, Watsone. Nejdříve musíme vidět místo činu. Prosím, tudy. Pane vikáři, vy zatím dojdete pro paní Porterovou, že ji na chvilku prosím. A pak hlídkujte u vchodu, aby nás nikdo nerušil. Samozřejmě, pane Holmes. A my, Watsone, začneme důkladným ohledáním tohoto nešťastného místa. Co vidíte? Na první pohled nic zvláštního. Příborník, stůl, 4 židle. Pane Tregenisi, hýbalo se do našeho příchodu s něčím? Ne, všechno zůstalo, jak bylo. A ty židle nebyly odstrčené od stolu? Nic neleželo na zemi? Přikázal jsem, aby se něčím nehýbalo. Na ubruse ani na koberci nejsou žádné skvrny. Nic není rozházené, nevidím žádné stopy, které by nasvědčovaly, že došlo k zápasu. Dobré ráno. To je paní Porterová. Dobré ráno. Dobré. Paní Porterová, neslyšela jste v noci něco neobvyklého? Já... Například křik nebo nějaký hluk? Ne, mám lehké spaní. Cokoliv by mne okamžitě probudilo. Ráno jste vešla do jídelny a spatřila, promiňte, ty nešťastníky, že ano? No tak vám mě to vyděsilo, že jsem na chvíli omdlela. Ale rychle jsem se vzpamatovala. Paní Porterová, vzpomenete si, jestli tohle okno bylo otevřené jako teď? Bylo zavřené. Otevřela jsem ho já. A proč? V jídelně byl takový zatuchlý vzduch. Chtěla jsem vyvětrat. Paní Porterová, nechcete nám vy sama ještě něco říct? Jenom to, že pokud budete chtít vidět paní Tregenisovou, leží nahoře v ložnici. Paní Porterová patřila léta nerozlučně k naší rodině i k tomuhle domu. Ještě dnes však odjíždí k příbuzným. Chápu, zažila velký otřes. Zatím to vypadá, že do domu nemohl proniknout nikdo cizí, alespoň ne dveřmi a oknem. Pane Tregenisi, zkuste si vybavit znovu včerejší večer.
Nenapadá vás už nic, co by mohlo tu tragédii nějak osvětlit? Opravdu nenapadá, pane Holmesi. I když... Ano? Ne, to byla jen taková hloupost. A člověče, ven s tím. Když jsme hráli karty, seděl jsem já na téhle židli, zády k oknu. Naproti seděl George. Jednu chvíli George strnul a upřeně mi zíral přes rameno. Tak jsem se otočil. Za oknem se něco hýbalo. Tam u těch růžových keřů na trávníku. Jste schopen popsat, co jste viděl? Byl to člověk nebo zvíře? Odtud z okna je dobrý výhled, ale vy jste seděl o dobré 3 stopy dál u stolu. Bylo to něco jako stín. Opravdu si nejsem jistý. Říkal jsem vám, že to byla hloupost. Musíme prověřit každou i nepatrnou stopu. Doproveďte nás prosím do zahrady. Předpokládám, že jste ten záhadný stín viděl někde tam u těch keřů naproti oknu. Ano, ale říkal jsem už... Mohl byste se před ně postavit? Prosím. Ano, jistě. Děkuji. Prosím. A vy, Watsone, zatím změříte výšku od okna k záhonu pod ním. Hned to bude, Holmesi. Moment. Nejprve obhledneme záhon. Šíská si 3 stopy. Nevidíte tu někde nějakou šlámpotu, Watsone? Ne, nic tu není. Dobrá. Já teď odkrokuji vzdálenost k růžovým keřům. 1, 2, 3, 4. Výška od okna k záhonu je zhruba 7 stop. Holmesi, pozor, konec. 13. Promiňte, pane Tregenisi. Byl jsem tak zaujat počítáním, že jsem si nestačil všimnout. Ne. Vůbec se neomlouvejte, pane Holmes. Nedostala se vám voda do bot. Ne, jak říkám, ne. To by nemrzelo. Je vše v absolutní pořádku. Přišel jste tady na něco, pane Holmesi? Zatím ne. Pane Tregenisi, mohli bychom vidět vaši sestru? Ale... Doktor Watson má v ohledávání zemřelých jisté zkušenosti. Chápu. Pojďme. Mám ovšem jednu podmínku. Necháte nás o samotě. Na těle nejsou žádné stopy násilí. Přestože už nebyla nejmladší, musela to být krásná žena. Co říkáte, ty hrozné křeči v obličeji? Nikdy jsem nic podobného neviděl. Je to výraz hrůzy, Watsone. Všichni 3 prožili něco strašného. Ale co to bylo? Nebo kdo to byl, Watsone? Každopádně nesmíme přistoupit na ty Tregenisovy povídačky o nadpřirozených silách. Ten člověk se mi nelíbí. Všiml jste si? Jak je nervózní? Něco se mi na té jeho výpovědi také nezdá. No, půjdeme. A, pan Tregenis. Budete ještě něco chtít vidět, pánové? Myslím, že to pro dnešek stačí. Jen ještě pár otázek. Prosím. Vy a doktor Richards. Kolik bylo hodin, když jste dnes ráno vstoupili do domu? 7:30. Hořeli ještě svíčky? Ne, určitě ne. I oheň v krbu byl vyhaslý. A to je tady obvyklé si přitápět za vlahých jarních večerů? Včera večer bylo docela chladno a vlhko. Omlouvám se, pane Holmesi, že jsem opustil stanoviště, ale zvědavost mi nedala. Máte už nějakou stopu? Bohužel ne, pane vikáři. Je v tom ďábel, věřte mi, pane Holmesi. A co budete dělat dál? Teď se vrátím domů a budu o tom všem přemýšlet. Ale kdybych na něco přišel, dám vám vědět. Mohu vás odvést? Ne, děkuji. Půjdeme raději pěšky, víte, Watsone.
Holmesi, měl byste ten případ raději vzdát. Vaše zdraví je přednější. A co moje pověst? Ne, moc ne. Potřebuji si jen vyčistit hlavu. Vždyť nemáte skoro žádné podstatné informace. Nějaké přece máme, Watsone. Vidíme tedy z toho mála. Za prvé, ani já, ani vy nejsme ochotni připustit, že by nadpřirozené síly zasahovaly do lidských záležitostí. Naprosto souhlasím. Co nám pak zbývá? Tři nešťastní lidé, kteří byli těžce postiženi nějakým vědomým nebo bezděčným lidským zásahem. Dále, kdy se to stalo? Z výpovědi Mortimera Tregenise můžeme vyvodit, že tragédie nastala zřejmě bezprostředně poté, co odešel z domu. Pokud tedy mluví pravdu. Každopádně můžeme předpokládat, že mezi jeho odchodem a onou neznámou událostí uplynulo pouze několik minut. Několik pouhých minut? Moc ne. Oni se z jídelny ani nehnuli. Ani neodstrčili židle. Všiml jste si, že i karty zůstaly ležet na stole? A nezhasly ani svíčky. To je velice důležitý bod. Očividně musíme teď ověřit, co Tregenis dělal, když opustil své sourozence. Už znáte moje metody, Watsone, určitě vás napadlo, že ta příhoda s převrženou konví nebyla náhoda. Chtěl jste získat Tregenisovu stopu. Hned se pozná, že jste si pečlivě přečetl moji studii o sledování a zkoumání stop. Na mokré písčité cestičce se Tregenisova bota otiskla znamenitě. Zjistil jsem hravě jeho stopy mezi ostatními a na cestě domů vysledoval, kudy šel. Vypadá to, že kráčel rovnou zpátky na faru. Pak tedy Tregenis mluví pravdu. Připustme, že nám zatím zmizel ze scény. Pak musel zasáhnout někdo zvenčí. Myslíte na ten záhadný stín, který podle Tregenise ten večer spatřili v zahradě? No, už jsem vám říkal, že se mi to nezdá. Od okna k růžovému keři jsem naměřil 13 stop. Vzhledem k tomu, že byl večer, na tu vzdálenost nemohli nic vidět. Leda, že by někdo stál přímo pod oknem. Vzpomeňte si, kolik stop jste naměřil. To by musel být pořádný dlouhá, a ještě by si musel stoupnout na špičky. V záhonu jsme nenašli jedinou šlápotu, ne, to je vyloučeno. No, a nemáme zase nic. Pan Sherlock Holmes? Soukromý detektiv. Prosím, a vy jste pan Leon Sterndale? Vy mě neznáte? Dovolte, abych vám představil svého přítele a spolupracovníka pana Watsona. Dobré odpoledne, ale my už jsme se nedávno viděli, že? Pane Holmesi, přišel jsem se zeptat, jak jste pokročil s vyšetřováním té tragédie. No proč to zrovna vy potřebujete vědět? Do toho případu už se vložila i místní policie, ale ta je pochopitelně docela bezradná. Vás předchází pověst vynikajícího detektiva. No, myslel jsem, že už budete něco vědět. I kdyby pan Holmes něco věděl, proč by to měl sdělovat zrovna vám? Jaké máte oprávnění? Jsem přítel rodiny Tregenisových, to by snad mělo stačit. Byl jste důvěrný přítel? Pánové, moje matka byla vlastně v jejich sestřenice. Za svých častých pobytů v Cornwallu jsem se s nimi velmi zblížil. Jejich osud mne hluboce dojímá. Jste oblečen v cestovním. Chystáte se odjet? Naopak, vrátil jsem se. Včera už jsem byl na cestě do Afriky, ale dnes ráno mne v Plymouthu dostihla zpráva o té hrůze. Snad jste kvůli tomu nenechal odplout svou loď? Mohu jet příští. A co za zavazadla? Měl jste je už na lodi? Jenom část. Většinu jsem zanechal v hotelu. Ale jak jste se tu zprávu dozvěděl? Plymouthské deníky o tom přeci nestačili referovat. Dostal jsem telegram. Od koho? Jste opravdu dotěrně zvídavý, pane Holmesi. Moje povolání to vyžaduje. Dobrá, proč to před vámi tajit? Poslal mi ho pan Roundey. Tak pan vikář. Řeknete mi tedy, co jste vypátral? Bylo by to předčasné. Věřte mi. Pak jsem tady
zbytečně marnil čas. Budu ho tajně sledovat, Watsone. Vy ho zatím pozorujte oknem, ať se mi nestratí. Kde mám převlečník? Příteli, vy si ani na chvíli nedáte pokoj, šetřete se. Do večera jsem zpátky. Jste vzhůru, Holmesi? Ano. Ani nevím, v kolik jste se večer vrátil. Už jste spal. Dobré ráno. Noviny jsou na stole. A přišel vám telegram. To posílají z Plymouthského hotelu. Nové zprávy? Včera jsem tam telegrafoval, abych se ujistil, že doktor Sterndale vypovídal pravdivě. No a? Holte se klidně dá. Vše bylo, jak řekl. V hotelu má stále pokoj plný zavazadel. Pane Holmesi, pane Watsone. Co vás tak vyděsilo, pane vikáři? Řádí tu ďábel, Satan. Pan Tregenis měl pravdu, ďábel nás má všechny ve své moci. Fakta, prosím, fakta. Pan Tregenis, Mortimer Tregenis, je mrtvý. Stejný křečovitý výraz strachu ve tváři, na těle ani stopa po násilí, zemřel stejně jako jeho sestra. Hrůzou. Kdy zemřel? Budou to tak 3 hodiny. To se muselo stát zrovna na mé faře. Hýbalo se tu s něčím, pane vikáři? Ne, hned jsem jel pro vás, ale poslal jsem i pro doktora Richardse a místní policii. Budou tu zanedlouho. Tohle okno bylo otevřené? Otevřela ho až služebná, potom co objevila pana Tregenise. Byl to vzduch k nedýchání. No, řekl bych, že to otevřené okno moc nepomohlo. Je tu hrozný vzduch. To asi ta lampa na stole. Ještě hoří. Zhasnují, Holmesi. Ale velmi opatrně. Myslíte, že spal Mortimer Tregenis dneska ve své posteli? Jsem si tím naprosto jist. Byl jsem ho večer krátce navštívit. Ložnici měl nahoře, vidíte. Doprovodím vás. Ne, není třeba. Budu rychle zpátky. Pane vikáři, potřebuji se umýt. Tady je umyvadlo, pane doktore. Díky. Závidím vašemu příteli tu jeho mladickou energii. Taky bych rád věděl, kde ji bere. Ještě minulý týden byl na zhroucení. No to asi dělá ten zdejší mořský vzduch. Jsem hotov, pánové. A našel jste něco? Jen tyhle červené křemínky ležely na okenním parapetu. Jenom to. Takže půjdeme, příteli? Ne, ještě malý moment. Podívám se zblízka na tu lampu. Na co potřebujete lupu, pane Holmesi? Tady na stěnitku něco je. Nějaké malé kousky. Aha. Vypadá to jako popel. Pane vikáři, nemáte kousek papíru? Bude se vám hodit tahle dopisní obálka? Znamenitě. Jenom odškrábnu nožem malý vzorek toho popela. Tak. Můžeme vyrazit, Watsone. Doma uděláme větší kus práce než tady. Vy už něco tušíte, pane Holmesi? S radostí konstatuji, že jsem tu nepátral bezvýsledně. Bohužel se nemůžu dál zdržet, abych to probral s místní policií. No, budu vám však velmi zavázán, pane vikáři, když je upozorníte, aby věnovali pozornost oknu v ložnici. Ano. A lampě tady v pokoji. Ano. A že jsem jim kdykoliv k službám. Když to dají dohromady, mohou případ
téměř uzavřít. Kornvolský děs. Ti novináři si dovedou vymyslet titulky. Co píšou? Ani po dvou dnech policie netuší, jak zemřel Mortimer Tregennis. A to jsem jim napověděl. Stejně na nic nepřišli. Přiznám se, příteli, že si taky lámu hlavu tím, proč jste na faře prohlásil, že máte případ téměř uzavřený. Stále mi to nedává smysl. Nebudu vás dál trápit, doktore. Nastal čas utřídit všechny informace, které jsme získali, a odhalit, kdo je o ním kornvolským děsem. Vždyť nemáme žádné konkrétní stopy. Začněme od jednotlivých výpovědí svědků. Jistě si uvědomujete, že se shodovali v jednom bodě. Ne, stále nevím. A tak si vzpomeňte. Tregennis, paní Portrová i pan vikář vypověděli, že pokaždé byl v místnosti zkažený vzduch, který měl neblahý účinek na všechny příchozí. Ano. Ano, u doktora Richardse a paní Portrové vyvolával dokonce mdloby. Ano. Vy jako lékař musíte uznat, že jsou to výmluvná fakta. Bez pochyby šlo o otrávené ovzduší a pokaždé hořel v místnosti oheň. Jednou v krbu a jednou v lampě. Myslíte, že to spolu souvisí? Zatopit v krbu bylo snad potřeba, ale proč by Mortimer Tregennis zapaloval tu lampu ráno, když se rozednilo? On už nám to nevysvětlí. Každopádně tu máme jistou spojitost mezi plameny, nedýchatelným ovzduším a šílenstvím nebo smrtí těch nešťastníků. To je jasné, nemyslíte? Zřejmě ano. V obou případech hořelo něco, co vyvolalo příznaky otravy. V domě sourozenců Tregennisových byla tato substance vhozena do ohně v krbu. Ano? Okno bylo zavřené, ale kouř strhl část výparů pochopitelně sebou do komína. Jed tudíž neúčinkoval tak pronikavě jako v druhém případě, kdy výpary ze stínítka lampy neměly kam unikat. Tuto domněnku potvrzuje fakt, že to zaplatila životem jenom sestra Brenda. Zatímco u obou bratrů se projevily pouze příznaky šílenství. A to je první stádium účinku té drogy. Paní Tregennisová měla subtilní postavu. Její organismus byl patrně méně odolný. Nepochybně se také nejvíce nadýchala jedovatých výparů. Seděla nejblíže u krbu. A Mortimer Tregennis? V jeho případě byl výsledek spalování neznámé látky také smrtelný. Fakta by tedy podporovala moji domněnku, že jde o jed, který se uvolňuje spalováním. Nedovedu si vůbec představit, o jakou drogu s tak fatálním účinkem by mohlo jít. Máte pravdu, příteli. My potřebujeme důkaz. Podáte mi sirky? Dovoluji si připomenout, že dnes už to bude vaše druhá dýmka. Nebude, příteli. Ty sirky totiž potřebuji na to, abych zapálil petrolejku. Tak, už hoří? Teď ještě chvilku počkáme. Nechápu, co chcete dělat. Tu hypotézu se spalováním jedu jsem si vytvořil ještě před smrtí Mortimera Tregennise. Proto jsem na faře pátral po nějakých zbytcích té substance. V pokoji hořela lampa. V úvahu proto přicházelo její stínítko nebo cylindr. A skutečně jsem tam našel množství navrstveného popela a podél okrajů pruh nahnědlého prášku, který už nestačil schořet. Polovinu jsem ho seškrábal do obálky,
jak jste viděl. Proč jen polovinu, Holmesy? A nesmím přece překážet oficiálnímu policejnímu pátrání. Všechen průkazný materiál, který jsem objevil, mají k dispozici i oni. Ale oni ho určitě nemají, v novinách o tom není ani slovo. Jed zůstal na stínítku. Kdyby vzali vážně můj vzkaz, mohli ho tam najít. Ale co byste čekal od venkovské policie? Tak stínítko už je pěkně rozpálené. Teď se neprodleně pustíme do jednoho experimentu. Ale nejdřív vás poprosím, abyste vstal a otevřel okno. Ano, prosím, Holmesi. A co bude podstatou toho pokusu? Tady mám onu obálku se zbytkem neznámého jedu. Hodlám ho nasypat na stínítko a pak budeme pozorovat, zda moje hypotéza o jedovatých výparech je správná. Uvážil jste, že to může být nebezpečné? No proto jsem vás poslal otevřít okno, abychom nepřipravili společnost o dva vážené občany. No. Jestli ovšem nechcete riskovat, budu samozřejmě respektovat, když se pokusu nezúčastníte. Příteli, jak vás to vůbec mohlo napadnout? Rozhodně se hodlám zúčastnit. Děkuji, doktore. Pro jistotu ještě otevřete venkovní dveře do kořa. Ano, a ještě něco? Teď se vraťte zpátky k oknu a posaďte se tam do křesla. Tak, tváří do místnosti. Já si postavím židli naproti vám, abych byl od jedovatých výparů také dostatečně daleko a přitom vám viděl do obličeje. Tak, tak. Kdyby výpary na někoho z nás měly nežádoucí účinky, pokus okamžitě ukončíme. Je všechno jasné? Naprosto. Jsem připraven. Dobrá. Teď opatrně nasypu ten prášek z obálky na rozpálené stínítko. Je to pouhý zbyteček. Hotovo. A nyní vyčkejme, co se bude dít dál. Tohle bude pěkně vzrušující experiment. Bude trvat nějakou chvíli, než se výpary promísí se vzduchem v pokoji. Už něco cítím. Co mi to jenom připomíná? Pyžmo. Dráždí to ke kašli. Hnusný západ. Mocný, doktore. Doktore. Měl jste pravdu, mocný. Jako by tu všude číhala smrt. Strašlivá tragédie. Hrůza. Hrůza. Je to výraz hrůzy, mocný. Díru samotného ďábla, který smrtelník by něco takového dokázal. Jsem přítel rodiny Tregenisových, to by snad mělo stačit. Zemřel stejně jako jeho sestra. Hrůzo, budu ho tajně sledovat. Holmesi, příteli, proberte se. No tak, Holmesi. Watson, co je to se mnou? Sláva, už vnímáte. Pokouším se. Díky Bohu. Stačilo málo, zaplatili bychom oba ten pokus životem. Co se vlastně stalo? Jakmile jsem poprvé vdechl ten jed, mozek mi vypověděl službu. Měl jsem hrůzostrašné vidiny. Na malou chvíli jsem se probral a zahledl vaši tvář.
Byla mrtvolně bledá a pokřivená stejnou grimasou šílenství, jakou jsem viděl u těch mrtvých. Ďábelská droga. Ještě, že ten krátký pohled na vás mi na okamžik vrátil zdravý rozum a sílu. Chytil jsem vás kolem pasu a vynesl jsem vás na čerstvý vzduch. Je to nádhera. Zase dýchat. Prošli jsme peklem. Holmesi, v poslední chvíli se nám podařilo uniknout. Sourozenci Tregenisovi to štěstí neměli. Ovocné. Ztratil jsem rozum. Vůbec mě nenapadlo, že to bude mít tak okamžité a tak vážné následky. Budeme muset počkat venku, než se místnost zase vyvětrá. Předpokládám, mocné, že už je vám jasné, jak došlo k těm tragédiím. Dokonale. Bohužel motiv zůstává dosud tajemstvím. Někdo těmi výpary zabíjel. Ale kdo? Mortimer Tregenis. Ale vždyť byl sám obětí toho zločinu. Ano, ale až v druhém případě. V prvním případě byl nepochybně pachatelem on. Jeho vztahy se sourozenci nebyly přece zrovna idylické, kdysi se pohádali o peníze. Následovalo však usmíření. A údajné usmíření, vocne. Tu příhodu o záhadném stínu na zahradě si Tregenis vymyslel. Měl důvod nás klamat. K tragédii došlo bezprostředně po jeho odchodu. Kdo jiný měl možnost nepozorovaně hodit tu substanci do ohně v krbu? Nikdo další už po něm do domu nevešel. A tady v poklidném Cornwallu nepřicházejí návštěvy po 10. večer. Podle všech zjištěných okolností byl pachatelem s největší pravděpodobností Mortimer Tregenis. A pak sešel ze světa vlastní rukou. Probudilo se v něm svědomí. Smrt sestry Brandy jistě neplánoval. No, vypadá to na první pohled jako dost logický soutvocne. Ale jiná fakta takový závěr popírají. Holmesi, myslíte, že Mortimera Tregenise někdo zavraždil? To se ještě dnes dozvíte. Vypátral jsem totiž klíčového svědka, který jediný ví, co se v obou případech skutečně událo. A protože je naštěstí právě v Anglii, zařídil jsem, aby nám dnes odpoledne sám všechno sdělil. Pane Holmesi! Jak slyším, trochu si pospíšil. Pane Holmesi, co to má znamenat? Vítám vás, pane doktore Sterndale. Prosím, pojďte sem k nám. Poslíček doručil váš list před pouhou hodinou. Já nejsem na zavolání. Žádám vysvětlení, proč jste pro mne poslal. Jsem vám velice zavázán, že jste mi tak ohleduplně vyhověl. Nerad bych zase ztrácel čas. Omluvte nás, že vás přijímáme tak neformálně, ale dům není v této chvíli v takovém stavu, abychom tam mohli přijmout tak vzácného hosta. Prováděli jsme uvnitř jistý chemický pokus. Mluvíte v hádankách, pane Holmesi. Bude dokonce lepší zůstat venku, kde nás nikdo nemůže tajně poslouchat. Ta záležitost, o níž budeme hovořit, se vás totiž osobně úzce dotýká. Neumím si vůbec představit, o čem byste chtěl se mnou hovořit, aby se mne to osobně a úzce dotýkalo. O vraždě Mortimera Tregenise. Cože? Holmesi, žil jsem tak dlouho mezi divochy a mimo dosah zákona, že jsem si zvykl prosazovat zákon sám. Mějte to na paměti, protože bych vám nerad ublížil. Já bych vám nerad ublížil, doktore Sterndale. Proto jsem poslal přímo pro vás a nikoli pro policii. Co tím chcete říct? Jenom blafujete? Co ode mne vlastně žádáte? Vaši obhajobu. Já se mám hájit, proč? Protože jste zavraždil Mortimera Tregenise. Důkazy! Začneme vaším překotným návratem z Plymouthu.
Že byste bez pádného důvodu přerušil nákladnou expedici a nechal polovinu svých věcí odplout do Afriky. No to se mi nezdálo. Byl jsem důvěrným přítelem rodiny, říkal jsem vám, že... Ano. Pak jste za mnou přišel a vyzvídal, koho podezírám. Odmítl jsem vám odpovědět. Popuzeně jste odešel. Odsud jste došel až k faře? Nějakou dobu jste poblíž vyčkával, než jste se vrátil do svého domu. Jak to víte? Sledoval jsem vás. Nikoho jsem neviděl. Ale to je přeci samozřejmé, když někoho sleduji. Když jste druhého dne ráno za rozbřesku odcházel z domova, nabral jste si u vrátek do kapsy hrst červených křemínků. Tu míli, která dělí váš domek od fary, jste ušel rychle. Mohu vám ještě sdělit, že jste měl na nohou stejné boty s vroubkovanou podrážkou, jaké máte teď. Zase blafujete. Pane Sterndale, v celé Anglii nenajdete lepšího znalce stop, než je pan Holmes. K faře jste se přiblížil postranním živým plotem přímo pod okna Mortimera Tregennise. Nikdo z domácích ještě nebyl vzhůru. Vzal jste z kapsy pár křemínků a hodil je do okna. Jsou to oni. Vidíte. Holmesi, vy jste snad ďábel. Mám to brát jako poklonu? Ale pokračujme. Když se Tregennis objevil u okna, pokynul jste mu, aby šel dolů do salonku. Vlezl jste za ním oknem. Hovořili jste spolu jenom krátce. Pak jste oknem vylezl a zavřel ho za sebou a pozoroval, co se děje uvnitř. Když Tregennis zemřel, vrátil jste se stejnou cestou domů. Přiznejte se. Nebo předám výsledky svého pátrání policii. Dost. Přiznávám se. Mortimera Tregennise jsem zabil já. Důvod? Brenda Tregennisová. Milovali jsme se dlouhá léta. Brenda na mne po celou tu dobu věrně čekala. Proč jste se s ní neoženil? Jsem ženatý. Manželka mne sice opustila už před lety, ale podle nespravedlivých anglických zákonů jsem se nemohl dát rozvést. Vikář byl naším důvěrníkem. Proto mi poslal telegram. Už chápete, proč jsem celou expedici poslal k čertu? Co je mi do Afriky, když mou milovanou stihl takový osud? Ale proč jste zabil jejího bratra Mortimera? Schází mi motiv. Protože ten bídák zničil život svým bratrům a zavraždil moji Brendu. Jak to můžete s takovou jistotou tvrdit? Mám nezvratný důkaz. Prosím. Znáte tohle? Ukažte. Hnědočervený prášek svou konzistencí připomínající šňupavý tabák. Na štítku je napsáno Radix pedis diaboli. Kořen? Ďáblova kopita. Proč se to jmenuje zrovna Ďáblovo kopito? Kořen, z něhož se získává, má napůl tvar jako lidská noha, napůl jako kopito. V západní Africe používají Ďáblovo kopito kmenoví kouzelníci při krutých rituálních trestech. Provinilci buď zešílí, nebo ve strašných duševních mukách zemřou. Vdechnuté výpary podněcují mozková centra, v nich se tvoří pocit strachu. Jak se Mortimer Tregennis mohl dostat k tak vzácné substanci? Ukradl mi ji. Je tomu sotva 14 dní, co mě navštívil. Ukazoval jsem mu africké kuriozity ze své sbírky, mezi jinými i Ďáblovo kopito. Když jsem mu řekl, že evropská medicína nedokáže odhalit jeho stopy, živě se o ně začal zajímat. Na co se ptal? Chtěl hlavně vědět, jaké množství a kolik času je potřeba, aby jed začal účinkovat. A vám to nebylo podezřelé? Nic jsem netušil. Využil asi mé nepozornosti a ukradl mi jeden sáček, když jsem stál k němu zády. Věděl, že odjíždím na další expedici. Počítal s tím, že než zpráva o té tragédii ke mně dorazí, budu už v Africe. Do jeho plánu ale nevědomky zasáhnul pan vikář. Jakmile jsem si přečetl jeho telegram,
Bylo mi jasné, že byl zneužit můj jed. A také kdo ho zneužil. Rozhodl jsem se, že vezmu zákon do svých rukou. Leone, jak mě můžeš takhle obviňovat? Ty jsi zabil Brendu. Ne! Ze svých bratrů si udělal nemohoucí šílence. Proč bych to dělal? Bylo to dílo ďáblovo. Ty jsi ten ďábel, Mortimere. Tvoje zištnost z tebe udělala hnusného vraha. Ne! To jsem nechtěl. Počítal jsi s tím, že všichni zešílí, abys mohl spravovat sám jejich majetek. Pomoc! Mlč! A už ani krok ke dveřím. Nebo použiju tenhle revolver. Pojď ke mně a sedni si na židli ke stolu. Sirky? Na co? Zapal petrolíku. Dělej. Co to děláš? Ne, to, ne! Ani se nehni. Teď zaplatíš za svůj zločin. Já budu stát venku za oknem. A nespustím z tebe oči. Kdyby tě napadlo utíkat, zastřelím tě jako prašivou hyenu. Leone! Leone! Moje ubohá Brenda byla pomstěna. Kamže měla namířeno ta vaše přerušená expedice? Hodlal jsem zmizet ve střední Africe a putovat po proudu řeky Kongo. V Plymouthu máte v hotelu ještě spoustu zavazadel. Tak jeďte. Ať tu expedici dokončíte. Ale, pane Holmesi... Za svou osobu vám nebudu bránit. A předpokládám, že ani tady Watson. Co říkáte, doktore? Jistě, že ne. Poroučím se, pánové. Jsem rád, že jste souhlasil, Watson. Vy víte, že jsem se nikdy do žádné ženy nezamiloval. Ale kdyby mou lásku někdo zákeřně zavraždil, možná, že bych i já vzal spravedlnost do vlastních rukou, jako náš lovec lvů. Kdo ví... Hádankách, pane Holmesi. Bude dokonce lepší zůstat venku, kde nás nikdo nemůže tajně poslouchat. Ta záležitost, o níž budeme hovořit, se vás totiž osobně úzce dotýká. Neumím si vůbec představit, o čem byste chtěl se mnou hovořit, aby se mne to osobně a úzce dotýkalo. O vraždě Mortimera Tregenise. Cože? Holmesi. Žil jsem tak dlouho mezi divochy a mimo dosah zákona, že jsem si zvykl prosazovat zákon sám. Mějte to na paměti, protože bych vám nerad ublížil. I já bych vám nerad ublížil, doktore Sterndale. Proto jsem poslal přímo pro vás a nikoli pro policii. Co tím chcete říct? Jenom blafujete? Co ode mne vlastně žádáte? Vaši obhajobu. Já se mám hájit, proč? Protože jste zavraždil Mortimera Tregenise. Důkazy! Začneme vaším překotným návratem z Plymouthu. Že byste bez pádného důvodu přerušil nákladnou expedici a nechal polovinu svých věcí odplout do Afriky. No to se mi nezdálo. Byl jsem důvěrným přítelem rodiny, říkal jsem vám, že... Ano. Pak jste za mnou přišel a vyzvídal, koho podezírám. Odmítl jsem vám odpovědět. Popuzeně jste odešel. Odsud jste došel až k faře
Nějakou dobu jste poblíž vyčkával, než jste se vrátil do svého domu. Jak to víte? Sledoval jsem vás. Nikoho jsem neviděl. Ale to je přeci samozřejmé, když někoho sleduji. Když jste druhého dne ráno za rozbřesku odcházel z domova, nabral jste si u vrátek do kapsy hrst červených křemínků. Tu míli, která dělí váš domek od fary, jste ušel rychle. Mohu vám ještě sdělit, že jste měl na nohou stejné boty s vroubkovanou podrážkou, jaké máte teď. Zase blafujete. Pane Sterndale, v celé Anglii nenajdete lepšího znalce stop, než je pan Holmes. K faře jste se přiblížil postranním živým plotem přímo pod okna Mortimera Tregennise. Nikdo z domácích ještě nebyl vzhůru. Vzal jste z kapsy pár křemínků a hodil je do okna. Jsou to oni. Vidíte. Holmesi, vy jste snad ďábel. Mám to brát jako poklonu? Ale pokračujme. Když se Tregennis objevil u okna, pokynul jste mu, aby šel dolů do salonku. Blezl jste za ním oknem. Hovořili jste spolu jenom krátce. Pak jste oknem vylezl a zavřel ho za sebou a pozoroval, co se děje uvnitř. Když Tregennis zemřel, vrátil jste se stejnou cestou domů. Přiznejte se. Nebo předám výsledky svého pátrání policii. No, u doktora Richardse a paní Porterové vyvolával dokonce mdloby. Ano. Vy jako lékař musíte uznat, že jsou to výmluvná fakta. Bez pochyby šlo o otrávené ovzduší a pokaždé hořel v místnosti oheň. Jednou v krbu a jednou v lampě. Myslíte, že to spolu souvisí? Zatopit v krbu bylo snad potřeba, ale proč by Mortimer Tregennis zapaloval tu lampu ráno, když se rozednilo? On už nám to nevysvětlí. Každopádně tu máme jistou spojitost mezi plameny, nedýchatelným ovzduším a šílenstvím nebo smrtí těch nešťastníků. To je jasné, nemyslíte? Zřejmě ano. V obou případech hořelo něco, co vyvolalo příznaky otravy. V domě sourozenců Tregennisových byla tato substance vhozena do ohně v krbu. Ano, okno bylo zavřené. Ale kouř strhl část výparů pochopitelně sebou do komína. Jed tudíž neúčinkoval tak pronikavě jako v druhém případě, kdy výpary ze stínítka lampy neměly kam unikat. Tuto domněnku potvrzuje fakt, že to zaplatila životem jenom sestra Brenda. Zatímco u obou bratrů se projevily pouze příznaky šílenství. A to je první stádium účinku té drogy. Paní Tregennisová měla subtilní postavu. Její organismus byl patrně méně odolný. Nepochybně se také nejvíce nadýchala jedovatých výparů. Seděla nejblíže u krbu. A Mortimer Tregennis? V jeho případě byl výsledek spalování neznámé látky také smrtelný. Fakta by tedy podporovala moji domněnku, že jde o jed, který se uvolňuje spalováním. Nedovedu si vůbec představit, o jakou drogu s tak fatálním účinkem by mohlo jít. Máte pravdu, příteli. My potřebujeme důkaz. Podáte mi sirky? Dovoluji si připomenout, že dnes už to bude vaše druhá dýmka. Nebude, příteli. Ty sirky totiž potřebují na to, abych zapálil petrolejku. Tak, už hoří? Teď ještě chvilku počkáme. Nechápu, co chcete dělat. Tu hypotézu se spalováním jedu jsem si vytvořil ještě před smrtí Mortimera Tregennise. Proto jsem na faře pátral... Slouchat. Ta záležitost, o níž budeme hovořit, se vás totiž osobně úzce dotýká. Neumím si vůbec představit, o čem byste chtěl se mnou hovořit, aby se mne to osobně a úzce dotýkalo. O vraždě Mortimera Tregennise. Cože? Holmesi,
Žil jsem tak dlouho mezi divochy a mimo dosah zákona, že jsem si zvykl prosazovat zákon sám. Mějte to na paměti, protože bych vám nerad ublížil. I já bych vám nerad ublížil, doktore Sterndale. Proto jsem poslal přímo pro vás a nikoli pro policii. Co tím chcete říct? Jenom blafujete? Co ode mne vlastně žádáte? Vaši obhajobu. Já se mám hájit, proč? Protože jste zavraždil Mortimera Tregenise. Důkazy! Začneme vaším překotným návratem z Plymouthu. Že byste bez pádného důvodu přerušil nákladnou expedici a nechal polovinu svých věcí odplout do Afriky. No to se mi nezdálo. Byl jsem důvěrným přítelem rodiny, říkal jsem vám, že... Ano. Pak jste za mnou přišel a vyzvídal, koho podezírám. Odmítl jsem vám odpovědět. Popuzeně jste odešel. Odsud jste došel až k faře? Nějakou dobu jste poblíž vyčkával, než jste se vrátil do svého domu. Jak to víte? Sledoval jsem vás. Nikoho jsem neviděl. Ale to je přeci samozřejmé, když někoho sleduji. Když jste druhého dne ráno za rozbřesku odcházel z domova, nabral jste si u vrátek do kapsy hrst červených křemínků. Tu míli, která dělí váš domek od fary, jste ušel rychle. Mohu vám ještě sdělit, že jste měl na nohou stejné boty s vroubkovanou podrážkou, jaké máte teď. Zase blafujete. Pane Sterndale, v celé Anglii nenajdete lepšího znalce stop, než je pan Holmes. K faře jste se přiblížil postranním živým plotem přímo pod okna Mortimera Tregenise. Nikdo z domácích ještě nebyl vzhůru. Vzal jste z kapsy pár křemínků a hodil je do okna. Jsou to oni. Vidíte? Holmesi, vy jste snad ďábel. Mám to brát jako poklonu? Ale pokračujme. Když se Tregenis objevil u okna, pokynul jste mu, aby šel dolů do salonku. Vlezl jste za ním oknem. Hovořili jste spolu jenom krátce. Pak jste oknem vylezl a zavřel ho za sebou a pozoroval, co se děje uvnitř. Když Tregenis zemřel, vrátil jste se stejnou cestou domů. Přiznejte se. Nebo předám výsledky svého pátrání policii. Dost. Přiznávám se. Výpadek skutečně událo. A protože je naštěstí právě v Anglii, zařídil jsem, aby nám dnes odpoledne sám všechno sdělil. Pane Holmesi! Jak slyším, trochu si pospíšil. Pane Holmesi, co to má znamenat? Vítám vás, pane doktore Sterndale. Prosím, pojďte sem k nám. Poslíček doručil váš list před pouhou hodinou. Já nejsem na zavolání. Žádám vysvětlení, proč jste pro mne poslal. Jsem vám velice zavázán, že jste mi tak ohleduplně vyhověl. Nerad bych zase ztrácel čas. Omluvte nás, že vás přijímáme tak neformálně, ale dům není v této chvíli v takovém stavu, abychom tam mohli přijmout tak vzácného hosta. Prováděli jsme uvnitř jistý chemický pokus. Mluvíte v hádankách, pane Holmesi. Bude dokonce lepší zůstat venku, kde nás nikdo nemůže tajně poslouchat. Ta záležitost, o níž budeme hovořit, se vás totiž osobně úzce dotýká. Neumím si vůbec představit, o čem byste chtěl se mnou hovořit, aby se mne to osobně a úzce dotýkalo. O vraždě Mortimera Tregenise. Cože? Holmesi, žil jsem tak dlouho mezi divochy a mimo dosah zákona, že jsem si zvykl prosazovat zákon sám. Mějte to na paměti, protože bych vám nerad ublížil. I já bych vám nerad ublížil, doktore Sterndale. Proto jsem poslal přímo pro vás a nikoli pro policii. Co tím chcete říct? Jenom blafujete. Co ode mne vlastně žádáte? Vaši obhajobu. Já se mám hájit, proč? Protože jste zavraždil Mortimera Tregenise. Důkazy! Začneme vaším překotným návratem z Plymouthu. Že byste bez pádného důvodu přerušil nákladnou expedici a nechal polovinu svých věcí odplout do Afriky. No to se mi nezdálo. Byl jsem důvěrným přítelem rodiny, říkal jsem vám, že... Ano. Pak jste za mnou přišel a vyzvídal, koho podezírám. Odmítl jsem vám odpovědět. Popuzeně jste odešel. Odsud jste došel až k faře? Nějakou dobu jste poblíž vyčkával, než jste se vrátil do svého domu. Jak to víte? Sledoval jsem vás. Nikoho jsem neviděl.
Ale to je přeci samozřejmé, když někoho sledují. Když jste druhého dne ráno za rozbřesku odcházel z domova, nabral jste si u vrátek do kapsy hrst červených křemínků. Tu míli, která dělí váš domek od fary, jste ušel rychle. Mohu vám ještě sdělit, že jste měl na nohou stejné boty s vroubkovanou podrážkou, jaké máte teď. Zase blafujete. Pane Sterndale, v celé Anglii nenajdete lepšího znalce stop, než je pan Holmes. K faře jste se přiblížil postranním živým plotem přímo pod okna Mortimera Tregenise. Nikdo z domácích ještě jste odešel. Odsud jste došel až k faře? Nějakou dobu jste poblíž vyčkával, než jste se vrátil do svého domu. Jak to víte? Sledoval jsem vás. Nikoho jsem neviděl. Ale to je přeci samozřejmé, když někoho sledují. Když jste druhého dne ráno za rozbřesku odcházel z domova, nabral jste si u vrátek do kapsy hrst červených křemínků. Tu míli, která dělí váš domek od fary, jste ušel rychle. Mohu vám ještě sdělit, že jste měl na nohou stejné boty s vroubkovanou podrážkou, jaké máte teď. Zase blafujete. Pane Sterndale, v celé Anglii nenajdete lepšího znalce stop, než je pan Holmes. K faře jste se přiblížil postranním živým plotem přímo pod okna Mortimera Tregenise. Nikdo z domácích ještě nebyl vzhůru. Vzal jste z kapsy pár křemínků a hodil je do okna. Jsou to oni. Vidíte? Holmesi, vy jste snad ďábel. Mám to brát jako poklonu? Ale pokračujme. Když se Tregenis objevil u okna, pokynul jste mu, aby šel dolů do salonku. Vlezl jste za ním oknem. Hovořili jste spolu jenom krátce. Pak jste oknem vylezl a zavřel ho za sebou a pozoroval, co se děje uvnitř. Když Tregenis zemřel, vrátil jste se stejnou cestou domů. Přiznejte se. Nebo předám výsledky svého pátrání policii. Dost. Přiznávám se. Mortimera Tregenise jsem zabil já. Důvod? Brenda Tregenisová. Milovali jsme se dlouhá léta. Brenda na mne po celou tu dobu věrně čekala. Proč jste se s ní neoženil? Jsem ženatý. Manželka mne sice opustila už před lety, ale podle nespravedlivých anglických zákonů jsem se nemohl dát rozvést. Vikář byl naším důvěrníkem. Proto mi poslal telegram. Už chápete, proč jsem celou expedici poslal k čertu? Co je mi do Afriky, když mou milovanou stihl takový osud? Ale proč jste zabil jejího bratra Mortimera? Schází mi motiv. Protože ten bídák zničil život svým bratrům a zavraždil moji Brendu. Jak to můžete s takovou jistotou tvrdit? Mám nezvratný důkaz. Prosím. Znáte tohle? Ukažte. Hnědočervený prášek svou konzistencí připomínající šňupavý tabák. To bylo otevřené. Otevřela ho až služebná, potom co objevila pana Tregenise. Byl to vzduch k nedýchání. No, řekl bych, že to otevřené okno moc nepomohlo. Je tu hrozný vzduch. To asi ta lampa na stole. Ještě hoří. Zhasnu ji, Holmesi. Ale velmi opatrně. Myslíte, že spal Mortimer Tregenis dneska ve své posteli? Jsem si tím naprosto jist. Byl jsem ho večer krátce navštívit. Ložnici měl nahoře, vidíte. Doprovodím vás. Ne, není třeba. Budu rychle zpátky. Pane vikáři, potřebuji se umýt. Tady je umyvadlo, pane doktore. Díky. Závidím vašemu příteli tu jeho mladickou energii. Taky bych rád věděl, kde jí bere. Ještě minulý týden byl na zhroucení. No to asi dělá ten zdejší mořský vzduch. Jsem hotov, pánové. A našel jste něco? Jen tyhle červené křemínky ležely na okenním parapetu. Jenom to... Takže
Půjdeme, příteli? Ne, ještě malý moment. Podívám se zblízka na tu lampu. Na co potřebujete lupu, pane Holmesi? Tady na stěnitku něco je. Nějaké malé kousky. Aha. Vypadá to jako popel. Pane vikáři, nemáte kousek papíru? Bude se vám hodit tahle dopisní obálka? Znamenitě. Jenom odškrábnu nožem malý vzorek toho popela. Tak. Můžeme vyrazit, Watsone. Doma uděláme větší kus práce než tady. Vy už něco tušíte, pane Holmesi? S radostí konstatuji, že jsem tu nepátral bezvýsledně. Bohužel se nemůžu dál zdržet, abych to probral s místní policií. No, budu vám však velmi zavázán, pane vikáři, když je upozorníte, aby věnovali pozornost oknu v ložnici. Ano. A lampě tady v pokoji. Ano. A že jsem jim kdykoliv k službám. Když to dají dohromady, mohou případ téměř uzavřít. Cornwallský děs. Ti novináři si dovedou vymyslet titulky. Co píšou? Ani po dvou dnech policie netuší, jak zemřel Mortimer Tregennis. A to se jim napovíme. Je všechno jasné? Naprosto. Jsem připraven. Dobrá. Teď opatrně nasypu ten prášek z obálky na rozpálené stínitko. Je to pouhý zbyteček. Hotovo. A nyní vyčkejme, co se bude dít dál. Tohle bude pěkně vzrušující experiment. Bude trvat nějakou chvíli, než se výpary promísí se vzduchem v pokoji. Už něco cítím. Co mi to jenom připomíná? A pyžmo. Draždí to ke kašli. Hnusný zápach. Watsone, doktore. Měl jste pravdu, Watsone. Jakoby tu všude číhala smrt. Strašlivá tragédie. Hrůza. Je to výraz hrůzy, Watsone. Něco strašného. Je to dílo samotného ďábla, který smrtelník by něco takového dokázal. Jsem přítel rodiny Tregennisových. To by snad mělo stačit. Zemřel stejně jako jeho sestra. Hrůzo. Budu ho tajně sledovat. Watsone. Holmesi, příteli, proberte se. No tak, Holmesi. Watsone, co je to se mnou? Sláva, už vnímáte. Pokouším se. Díky Bohu. Stačilo málo a zaplatili bychom oba ten pokus životem. Co se vlastně stalo? Jakmile jsem poprvé vdechl ten jed, mozek mi vypověděl službu. Měl jsem hrůzostr předčasné. Věřte mi. Pak jsem tady zbytečně marnil čas. Budu ho tajně sledovat, Watsone.
Vy ho zatím pozorujte oknem, ať se mi nestratí. Kde mám převlečník? Příteli, vy si ani na chvíli nedáte pokoj, šetřete se. Do večera jsem zpátky. Už jste vzhůru, Holmesi? Ano. Ani nevím, v kolik jste se večer vrátil. Už jste spal. Dobré ráno. Noviny jsou na stole. A přišel vám telegram? To posílají z Plymouthského hotelu. Nové zprávy? Včera jsem tam telegrafoval, abych se ujistil, že doktor Sterndale vypovídal pravdivě. No a? Holte se klidně dá. Vše bylo, jak řekl. V hotelu má stále pokoj plný zavazadel. Pane Holmesi, pane Watsone. Co vás tak vyděsilo, pane vikáři? Radí tu ďábel, satan. Pan Tregenis měl pravdu, ďábel nás má všechny ve své moci. Fakta, prosím, fakta. Pan Tregenis, Mortimer Tregenis, je mrtvý. Stejný křečovitý výraz strachu ve tváři, na těle ani stopa po násilí, zemřel stejně jako jeho sestra. Hrůzou. Kdy zemřel? Budou to tak 3 hodiny. To se muselo stát zrovna na mé faře. Hýbalo se tu s něčím, pane vikáři? Ne, hned jsem jel pro vás, ale poslal jsem i pro doktora Richardse a místní policii. Budou tu zanedlouho. Tohle okno bylo otevřené? Otevřela ho až služebná, potom co objevila pana Tregenise. Byl tu vzduch k nedýchání. No, řekl bych, že to otevřené okno moc nepomohlo. Je tu hrozný vzduch. To asi ta lampa na stole. Ještě hoří. Zhasnu ji, Holmesi. Ale velmi opatrně. Myslíte, že spal Mortimer Tregenis dneska ve své posteli? Hýbalo se tu s něčím, pane vikáři? Ne, hned jsem jel pro vás, ale poslal jsem i pro doktora Richardse a místní policii. Budou tu zanedlouho. Tohle okno bylo otevřené? Otevřela ho až služebná, potom co objevila pana Tregenise. Byl to vzduch k nedýchání. No, řekl bych, že to otevřené okno moc nepomohlo. Je tu hrozný vzduch. To asi ta lampa na stole. Ještě hoří. Zhasnu ji, Holmesi. Ale velmi opatrně. Myslíte, že spal Mortimer Tregenis dneska ve své posteli? Jsem si tím naprosto jist. Byl jsem ho večer krátce navštívit. Ložnici měl nahoře, vidíte. Doprovodím vás. Ne, není třeba. Budu rychle zpátky. Pane vikáři, potřebuji se umýt. Tady je umyvadlo, pane doktore. Díky. Závidím vašemu příteli tu jeho mladickou energii. Taky bych rád věděl, kde jí bere. Ještě minulý týden byl na zhroucení. No to asi dělá ten zdejší mořský vzduch. Jsem hotov, pánové. A našel jste něco? Jen tyhle červené křemínky ležely na okenním parapetu. Jenom to. Takže půjdeme, příteli? Ne, ještě malý moment. Podívám se zblízka na tu lampu. Na co potřebujete lupu, pane Holmesi? Tady na stěnitku něco je. Nějaké malé kousky. Aha. Vypadá to jako popel. Pane vikáři, nemáte kousek papíru? Bude se vám hodit tahle dopisní obálka? Znamenitě. Jenom odškrábnu nožem malý vzorek toho popela. Tak. Můžeme vyrazit, Watsone. Doma uděláme větší kus práce než tady.
Vy už něco tušíte, pane Holmesi? S radostí konstatuji, že jsem tu nepátral bezvýsledně. Bohužel se nemůžu dál zdržet, abych to probral s místní policií. No, budu vám však velmi zavázán, pane vikáři, když je upozorníte, aby věnovali pozornost oknu v ložnici. Ano. A lampě tady v pokoji. Ano. A že jsem jim kdykoliv k službám. Když to dají dohromady, mohou případ téměř uzavřít. Cornwall. Pojďme. Mám ovšem jednu podmínku. Necháte nás o samotě. Na těle nejsou žádné stopy násilí. Přestože už nebyla nejmladší, musela to být krásná žena. Co říkáte té hrozné křeči v obličeji? Nikdy jsem nic podobného neviděl. Je to výraz hrůzy, otce. Všichni tři prožili něco strašného. Ale co to bylo? Nebo kdo to byl, otce? Každopádně nesmíme přistoupit na ty Tregenisovy povídačky o nadpřirozených silách. Ten člověk se mi nelíbí. Všiml jste si, jak je nervózní? Něco se mi na té jeho výpovědi také nezdá. No, půjdeme. A, pan Tregenis. Budete ještě něco chtít vidět, pánové? Myslím, že to pro dnešek stačí. Jen ještě pár otázek. Prosím. Vy a doktor Richards, kolik bylo hodin, když jste dnes ráno vstoupili do domu? Půl osmé. Hořeli ještě svíčky? Ne, určitě ne. I oheň v krbu byl vyhaslý. A to je tady obvyklé si přitápět za vlahých jarních večerů? Včera večer bylo docela chladno a vlhko. Omlouvám se, pane Holmesi, že jsem opustil stanoviště, ale zvědavost mi nedala. Máte už nějakou stopu? Bohužel ne, pane vikáři. Je v tom ďábel, věřte mi, pane Holmesi. A co budete dělat dál? Teď se vrátím domů a budu o tom všem přemýšlet. Ale kdybych na něco přišel, dám vám vědět. Mohu vás odvést? Ne, děkuji. Půjdeme raději pěšky, víte, moc ne. Holmesi, měl byste ten případ raději vzdát. Vaše zdraví je přednější. A co moje pověst? Ne, moc ne. Potřebuji si jen vyčistit hlavu. Vždyť nemáte skoro žádné podstatné informace. Nějaké přece máme, Watsone. Vidíme tedy z toho mála. Za prvé, ani já, ani vy nejsme ochotni připustit, že by nadpřirozené síly zasahovaly do lidských záležitostí. Naprosto souhlasím. Co nám pak zbývá? Tři nešťastní lidé, kteří byli těžce postiženi... Téměř uzavřený. Stále mi to nedává smysl. Nebudu vás dál trápit, doktore. Nastal čas utřídit všechny informace, které jsme získali, a odhalit, kdo je o ním Cornwallským děsem. Vždyť nemáme žádné konkrétní stopy. Začněme od jednotlivých výpovědí svědků. Jistě si uvědomujete, že se shodovali v jednom bodě. Ne, stále nevím. A tak si vzpomeňte. Tregenis, paní Portrová i pan vikář vypověděli, že pokaždé byl v místnosti zkažený vzduch, který měl neblahý účinek na všechny příchozí. Ano, u doktora Richardse a paní Portrové vyvolával dokonce mdloby. Ano, vy jako lékař musíte uznat, že jsou to výmluvná fakta.
Bez pochyby šlo o otrávené ovzduší a pokaždé hořel v místnosti oheň. Jednou v krbu a jednou v lampě. Myslíte, že to spolu souvisí? Zatopit v krbu bylo snad potřeba, ale proč by Mortimer Tregennis zapaloval tu lampu ráno, když se rozetnilo? On už nám to nevysvětlí. Každopádně tu máme jistou spojitost mezi plameny, nedýchatelným ovzduším a šílenstvím nebo smrtí těch nešťastníků. To je jasné, nemyslíte? Zřejmě ano. V obou případech hořelo něco, co vyvolalo příznaky otravy. V domě sourozenců Tregennisových byla tato substance vhozena do ohně v krbu. Ano, okno bylo zavřené. Ale kouř strhl část výparů pochopitelně sebou do komína. Jed tudíž neúčinkoval tak pronikavě jako v druhém případě, kdy výpary ze stínítka lampy neměly kam unikat. Tuto domněnku potvrzuje fakt, že to zaplatila životem jenom sestra Brenda. Zatímco u obou bratrů se projevily pouze příznaky šílenství. A to je první stádium účinku té drogy. Paní Tregennisová měla subtilní postavu. Její organismus byl patrně méně odolný. Nepochybně se také nejvíce nadýchala jedovatých výparů. Seděla nejblíže u krbu. A Mortimer Tregennis? V jeho případě byl výsledek spalování neznámé látky také smrtelný. Fakta by tedy podporovala moji domněnku, že... Mělci buď zešílí, nebo ve strašných duševních mukách zemřou. Vdechnuté výpary podněcují mozková centra, v nich se tvoří pocit strachu. Jak se Mortimer Tregennis mohl dostat k tak vzácné substanci? Ukradl mi ji. Je tomu sotva 14 dní, co mě navštívil. Ukazoval jsem mu africké kuriozity ze své sbírky, mezi jinými i ďáblovo kopyto. Když jsem mu řekl, že evropská medicína nedokáže odhalit jeho stopy, živě se o ně začal zajímat. Na co se ptal? Chtěl hlavně vědět, jaké množství a kolik času je potřeba, aby jed začal účinkovat. A vám to nebylo podezřelé? Nic jsem netušil. Využil asi mé nepozornosti a ukradl mi jeden sáček, když jsem stál k němu zády. Věděl, že odjíždím na další expedici. Počítal s tím, že než zpráva o té tragédii ke mně dorazí, budu už v Africe. Do jeho plánu ale nevědomky zasáhnul pan vikář. Jakmile jsem si přečetl jeho telegram, bylo mi jasné, že byl zneužit můj jed. A také kdo ho zneužil. Rozhodl jsem se, že vezmu zákon do svých rukou. Leone, jak mě můžeš takhle obviňovat? Ty jsi zabil Brendu. Ne! Ze svých bratrů si udělal nemohoucí šílenc. Proč bych to dělal? Bylo to dílo ďáblovo. Ty jsi ten ďábel, Mortimere. Tvoje zištnost z tebe udělala hnusného vraha. Ne! To jsem nechtěl. Počítal jsi s tím, že všichni zešílí, abys mohl spravovat sám jejich majetek. Pomoc! Mlč! A už ani krok ke dveřím. Nebo použiju tenhle revolver. Pojď ke mně a sedni si na židli ke stolu. Sirky? Na co? Zapal petrolíku. Dělej. Co to děláš? Ne, to ne! Ani se nehni. Teď zaplatíš za svůj zločin. Já budu stát venku za oknem. A nespustím z tebe oči. Kdyby tě napadlo utíkat, zastřelím tě jako prašivou hyenu! Moje ubohá Brenda byla pomstěna. Záliv jako na dlani. Nádherné místo, víte, Holmesi? Nádherné,
Ve skutečnosti je tohle pobřeží smrtelná past všech lodí, které tu hledají útočiště. Každopádně zdejší mořský vzduch bude pro vás tou nejlepší medicínou. Podle pana vikáře se tu dají nalézt pazourkové hroty. Ten toho napovídal, že mi šla hlava kolem. Žije sám a doma nemá s kým promluvit. Za to jeho podnájemník toho zrovna moc nenamluví. Mortimer Tregenis. Všiml jste si jeho držení těla? Chodí tak schrbeně, že to až působí dojmem tělesné vady. No, v Cornwallu jsou lidé prý většinou uzavření a zdrženliví. Alespoň tak praví Encyklopedia Britannica. Třeba takoví byli i staří Keltové, kteří tu vstyčili tyhle velké kameny. Nikdo neví proč. Holmesi? Ano. Někdo nás pozoruje. Vpravo, tam za tím nejvyšším kamenem. Dobrý večer, pane. Potřebujete něco? Haló, pane? Je pryč. Skoro před námi utíká. Hele, jako bych tu tvář už někde viděl. Vlastně vy se stále lepšíte. Říká vám něco jméno Leon Sterndale? Leon Sterndale? Ano. No ano, ano, to o něm mluvil pan vikář dnes večer. Výborně. Ten slavný lovec lvů. No to z něj udělali noviny. V Cornwallu prítráví o samotě čas mezi svými výpravami. No, opravdu se do zdejšího kraje hodí. Taky bude nejspíš zdrženlivý a uzavřený. Nicméně rád bych se s ním seznámil. Ve svém domě má prý úžasné sbírky z Afriky. Zvedá se vítr. Raději pojďme, Holmesi. Vyšli jsme si jenom tak nalehko. Měl jste pravdu, Watsone. Je to krásné místo. Ale všechny ty tajemné kameny okolo, národy, které přišly a zmizely, lodě, které se potopily, jako by tu všude číhala smrt. Dobré ráno, Holmesi. Dobrý jutro. Čaj?